postupující dorostence 200 motýlek. Jako první v kategorii mladší Ondra Zachkin, České Budějovice 2017-26, dalšími postupujícími Filip Novák, Jiří Tvardzik, Vojtěch Sauber, Ondřej Topič, Štěpán Zahradník, Pavel Novák, Petr Dvořák jako osmý Slávie Plzeň 2-22-02. Náhradníci Marek Pígl, Michal Šeda. Dorostenci starší Novák Petr, Bohemka 2-04-86. Dalšími postupujícími Honza Micka, Jiří Žák, Tomáš Novoveský, Ondřej Baumert, Štěpán Remeš, Jakub Burián a jako osmý poslední Stanislav Dračka, Slávie, Praha 2-26-04. Náhradníci Jan Lička a Pepa Svoboda. Čas vyhlášení 10-23. A ve vodě to vypadá tak, že zvítězí dráha číslo 5 Štěpánka Šilhanová. Jedna nula nula 23. Vítězka této druhé rozplavby. Rozplavba číslo 3, dráha 0. Oplíštilová Tereza, SPK Libarec, na jednice Andrea Němečková, KPS Vyškov, dvojka Michala Dvořáková, Jihlavský plavecký klub Axis, trojka Kateřina Božková, Motorlet Praha.